posloucháte celostátní světový program BBC. Přímým přenosem ze stadionu ve Wembley vysíláme slavnostní zakončení imperiální výstavy. Přivítejme arcibiskupa z Canterbury, doktora Cosmo Langa, našeho ministerského předsedu ctihodného Stanley Baldwina a ministra financí ctihodného Winstona Churchilla. Za královskou rodinu přivítejme princeznu Alžbětu a její sestry Rose a Violet. Dnešní závěrečný projekt je první příležitostí, kdy Albert Péhora z Yorku promluví k národu a světu prostřednictvím rozhlasových vln. Kde je pan Jay? On neví, že jsem tady. To není zrovna moc dobrý začátek. Byl jste nám doporučen jako poslední útočiště. Manžel už navštívil kdekoho. Všichni byli k ničemu. Vzdal se naděje. No, u mě ještě nebyl. Mohu vám jen říci, můj drahý, předrahý lidé, že královna i já jsme vám ze srdce vděční za vaši věrnost. A pokud to tak mohu nazvat, lásku, se kterou jste nás dnes i doposud vždy zahrnovali. Znovu se tak hlásím do vaší služeb pro léta, která mi budou ještě dopřána. Můžeme probírat? V konverzaci s členem královské rodiny je to člen královské rodiny, kdo vybírá námět a zahajuje hovor. Vy si děláte srandu. Připouštím, že když člověk čeká, až zahájím hovor, může čekat poměrně dlouho. Ahoj, Bertý. Čekáš tu dlouho? 3 dny, kde jsi byl? Neměl jsem čas. Já také ne, Alžběta má zápal plic. Dostane se z toho. Ale táta ne. Dělá to schválně. Co? Že umírá? Z čiré zášti se pokouší odejít předčasně, aby vše co nejvíc zkomplikoval. Vůli mi to vysvětlila. Ona je hrozně chytrá. No nic, radši za dětkem hned zajdu. Jsem tímto vývodem šokoval. Nevypadáte na to, Winstone. Jistě jste si musel všimnout z těch zadních lavic, do kterých jste se uchýlil a ve kterých teď tak okázale strádáte. Že naše obyvatelstvo nemá vůči královskému smilstvu žádných námitek. Nebude však nikdy tolerovat cizoložství. A jelikož nové obyvatelstvo asi jen těžko seženeme, budeme potřebovat nového krále. Myslím, že bychom měli projednat tento dokument. Chudácích nevím vůbec nic. Já si myslím, že ano! Křičeli hrůzou a osamělostí a nikdo je neposlouchal a tak ztratili víru ve svůj hlas. Můj úkol byl naučit je křičet hněvem. Mám právo být slyšet. A to asi pomohlo, že? Sežejte si informace. Už mi je sehnali. Žádný titul. Spousta úspěchů, Bertie. Patrně nejosudovější. Ano, v naší historii posílám svému lidu. Jen ještě poslední otázka. Ach, bože. Věříte, že jste králem? Skoro. Příteli. Mluvte pro lidi. Řekněte jim to, jako byste to řekl mně.